Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Milfaj. Pan Jan Milfajt je muž spojený s IT světem z velké části, protože působil mnoho let u společnosti Microsoft, kde to dokonce dotáhl na evropského ředitele nebo ředitele pro celou Evropu, že jo? A teď tam nejste asi dva roky, nebo jak dlouho? Rok. Rok. Ale já jsem vám chtěl říct, tohle to jako, to je super. Jo. To nebylo, co ten gauč? To, no, to nebylo ani na Bloombergu, tohle. Tohle. To vám ta živnost musí dobře. Jako to jde dobře. No. Jsou drahý asi tady, že jo? Co? Lístky? Ty lístky sem. No, dražší než na vás. No. Pan Milfaj dělá taky talk show, ale no, zatím je levnější. No, to je, no. Právě moje dcera na to koukala tuhle v Londýně. Ona tam studuje a říkala vlastně, nejvíc skrytýho potenciálu má ten moderátor. Má. Hmm. Ale na co koukala? Na to moje. Na vaše. Na to moje. To je jasný, že jo? Jo, no tak. Ale pojďme radši k tomu IT. No ne, ale tak vy to děláte teď taky. Já to dělám jako koníčka. No já taky. No. To já taky. Jsi taky jako i srdcař, jako já, že jo? No, a IT dělám taky. No to já vím. Když my jsme začínali na Sinclairu oba dva. Kolegové, no, no. No, tak co si budeme povídat? No. To setkání starých ajťáků. No přesně tak. Jako. No starých, jako hele. Starých, ne, myslím to, jako zkušených. Vy vypadáte. No. Vy když jste ale hrál v té, jak se to jmenovalo, ta to nebyla pohádka, Saxána, tak už jste byl jako tak 15, 16, to já jsem měl Dudlíka ještě, to si pamatuju, jako. Takže... Kde jste to pak dohnal? Nějaký rozdíl, no ne, říkám, to v tom IT právě, v tom Microsoftu. No, tam jste se no jasně, takhle. No právě, no. Jako. Ale i na 54, to není tak špatný zase. Není, ne, jako. Ale typoval bych to. Některé součástky už mají dvakrát přetočený tachometr, to je pravda, ale máte nějaký pojďme. Bypassy nebo něco? To nemám, no, ještě no, zatím ne. Všecko původní výbava. Všecko jede, jako, no, prostě, jak má je. Komplet, já mám původní kůži, všecko. To, no. Ty víčka, já si tam strkám sirky občas, já, jako. Já tak mám doma ještě... tašku, ta je stará, jako já se rozpadla. No. A já pořád držím, no, dobrý je to. Ale... vážně teďka. No vážně ne, ale o něčem jiným, než o tom, že jsme nádherný. No. Přesně tak. A takových nás moc není, ne, pane Kraus. Nebojte, můžeme lidi, kteří prostě. S tím nesouhlasí, bacha na to. Znám takový kretény. Já taky. Prosím vás, ale tak, vy jste byl kolik, 20 let u Microsoftu? 22 skoro. 22. 22. A ohromná kariéra, vy jste tam nastoupil nejdřív jako takový nějaký... Marketingový a vlastně jste to dotáhl. No. Máme tady fotku dokonce, aha. Aby jsme viděli, jak jste tady to s Bilem, že jo? Pěkný, no. Teda jestli to není z Photoshopu, ono se to dneska dá... Ne, není, jako... tohle, to není, ne. Ale ne. To je tak, no, takových 7-8 let. 7-8 let. No, ale tak to je vaše velká, docela impozantní zkušenost, bych řekl, na český poměry a na druhou stranu teď se ale věnujete tomu, jak byste to nazval? No, já dělám všechno možný, a to, ale to hlavní je vlastně ta společná nitka, je pozitivní psychologie, který se věnuju od roku 2000. A vlastně tehdy Martin Seligman, což je duchovní otec pozitivní psychologie, řekl, že psychologie je jenom poloviční disciplína, protože zkoumá to, co je na lidech špatný a ne to, co je na nich dobrý. A vlastně my jsme úplně stejně to měli v té firmě, že jsme říkali, tohle jsou 4 největší slabiny tvoje, makej na tom a takhle se z tebe stane hvězda. A když jsme to otočili a začali jsme opravdu dělat to, kde jsou ty silné stránky těch lidí, jo, to, co já nazývám odemykování potenciálu, tak ten tým, který předtím byl průměrný, tak byl 4 roky nejlepší na světě, když Microsoft byl největší firma na světě. A já prostě jsem to potom dal nějaký svojí známý, která učila moji dceru v Mnichově a ta vlastně podle toho modelu udělala 4 mateřské školky v Dubaji. Takže jo, tohle je vlastně ta společná toho, linka. Těch aktivit. Protože 17% lidí podle průzkumu využívá svůj talent v každodenní práci, takže svět jede na 1/5 výkonu. Mě se minulý týden zeptali na Imperial College, co když teda lidi makají v práci a využívají ty slabiny. Já jsem řekl, tak žijou život někoho jiného. To není autentický život prostě. Ano, no samozřejmě ideálně najít to, v čem jsem dobrý. Už to je přesně ale těžký. Tak. Kdo jste našel? IT a moderátor. Jako. No
ne, kluci říká, já to takhle vidím, to IT určitě. A ten moder, to zase já nemůžu jakhle posoudit. IT spadlo na mě, ale jo, rozumíte. Jo, jo. To ale jedete v tom furt. Pořád, no. Prostě můj zákon co vyjede. Co si mi na ně myslíte o tom Satya Nadellovi, co teď vede Microsoft? To je Ind původem, že jo? No jasně. Já si myslím, že hodně Indů a Číňanů bude víc velký korporace. Řeknu vám proč. No. Protože oni umí daleko lépe pracovat se stresem, než manažeři ze západní hemisféry. Jo. A Satya Nadella to dělá dobře. A budou čím dál tím mladší ty manažeři, jo. Protože dneska... Ale on tak působí i tak jogínsky trošku. On působí, že je klidnej, když je průser. Jako. No, ale o tom to je. Jediný, co vy máte, je ten přítomný okamžik. Jo. Vy nemůžete žít v minulosti a nemůžete jít ani moc dopředu, ale ten přítomný okamžik, ono se taky v angličtině present, znamená přítomný okamžik, ale dár taky. To je vlastně ten životní dár. Jo. A to si myslím, že oni umějí dobře ovládat toho. No ale tak od vás je hezký, že ty zkušenosti chcete i doma nějak využít. A zejména, myslím, pro mladý lidi, ne? Nebo to, tak ono... Pro všechny. No tak má to pro toho starého cenu, jakože se odvíral na poslední chvíli ještě. Každý má potenciál. Díky neuroplasticitě ten mozek vlastně se utváří až do smrti no, člověka. No ale jestli má cenu zjistit za poslední 3 týdny, že jsem to promarnil předtím. To záleží. Já zase říkám, když chytne stará stodola, tak hoří celý les, jako jo, prostě. To když řeknete doma tohle, jak s tím neuspějete. No, já to doma moc neříkám. Ne, ale tak co třeba, jako, co si já, tak tajně spekuluji, já v tom nejsem odborník, ale vy jistě daleko větší, co si myslíte třeba o vzdělání v Česku? No tak já jsem se vyjádřil několikrát, já si myslím, že výsledky českých studentů v mezinárodních testech dávají jasně prostě, je na tom jasně vidět, signál, že jsou průměrný až podprůměrný, jo. Prostě bohužel my jsme malá otevřená ekonomika, kde hlavní konkurenční výhodou musí být lidé a jejich silné stránky. Mm-hmm. A to tam bohužel není, protože ty studenti se buď jsou hodně pozadu, anebo se to dokonce na propadá. Čím to je? Jako. Čím no, je to škoda? No, pane Kraus, tady se nezměnil vlastně edukační systém od Marie Terezie. To, co říkal prostě Jan Amos Komenský, škola hrou. Z toho bychom měli vyjít, jo, vlastně hledat způsob, jak by se ty děti měly sami nejlíp učit. A dneska technologie umožňuje individuální způsob učení se. Ale to tak není. Škola je prostě ten systém armády. To se nezměnilo od Marie Terezie. Hmm. To je biflování, drillování a pak to zapomene i ten učitel a ten žák nakonec. Jo. Na druhou stranu, a no, jak koukáte na ten vývoj toho světa, který vy znáte tak dobře no, a tolik let? Já si opravdu myslím, že vlastně svět jede na jednu pětinu toho výkonu. A představte si, když lidi budou dělat věci, které je baví, tak nejen budou ekonomicky výkonnější, což ty firmy všechny chtějí, ale ty lidi jsou i šťastnější. Když děláte věci, které vás baví, tak jste i šťastnější. A tak se dá vybudovat vlastně lepší svět, proto mě bude vycházet teďka knížka ve Velké Británii o pozitivním leadershipu, kde vlastně mluvím o 4P pozitivní people, lidi, ano, vlastně ty silné stránky, důvod vlastně toho, proč žijeme, smysl najít, pozitivní energie a potom o štěstí. Protože my si totiž často myslíme, že štěstí, až ještě uběhneme delší trasu, vyhrajeme další zápasy, budeme mít větší plat a tak dále, že tam někde na nás čeká štěstí. Ono to tak není, jo. Štěstí je vlastně potěšení, který vy prožíváte během toho života, pokud otevíráte fakt ten svůj potenciál. A to je vlastně nekonečná věc, jo, protože pokud vy děláte na tom vlastně to, co máte dáno v DNA jako svůj talent a celý život to využíváte, no tak jste autentický, ale vlastně i šťastný. My jsme třeba, já jsem opravdu prosadil ve vedení Microsoftu, že jsme naučili všechny šéfy poboček, jak meditovat. Jestli to dělají nebo nedělají, to je jejich věc, ale vlastně ta meditace si odpočnete a současně... Ale kde je v práci, že meditují? Můžou v práci, jo, samozřejmě. No, kdybych meditoval třeba 6-8 hodin. To ne, to asi no, jako by šlo úplně, ale... Kdybych si dal muziku, holky, víno a meditace. Meditoval bych. Jaru, no, já už nevím, kudy dá. Meditace. Meditace vlastně je o tom, že nejenom se odpojíte od toho, ale vy si posilujete tu logickou část mozku a tudíž vlastně ta amygdala, což je emoční část, tak už nemůže udělat tak často ten únos emoční, jo? Protože zvláštní je to, my máme technologie 21. století, ale náš mozek je mozek 10 000 let nazpátek, to znamená bojuj nebo uteč ve vypjatých situacích, to takhle funguje. A myslím si, že i díky počítačové tomografii
ten mozek daleko líp poznáme. Tudíž já si myslím, že bude ohromný průlom. Mě fascinuje vztah procesoru a mozku, jak tyhle ty věci spolu souvisejí. No ale tak dneska sám vidíte, že jo, nebo vidíme všichni Facebooky, sociální sítě, dopad je obrovský. Spousta lidí u toho sedí a má pocit, že se nějak společensky vyžijou a pak mají deprese. Protože pak zjistí, že sedí sami doma v pokoji a poslali si milion smajlíků, který celkem nic nezpůsobili. No, já si myslím, že lidem chybí opravdu ten dotek lidský, jo. A že s těma sociálníma sítěma je to jako ze všim. Jako to prostě vyrovnávat, jo. Já jsem třeba jako manažer posílal málo kdy oslavný e-maily, ale snažil jsem se prostě, když jsem navštívil tu pobočku, proběhnout během jedné hodiny všechny patra. S těma lidma se podebatovat, poplácat je po ramenech. Ono to skutečně jako je dobrý. Ono to je vidět i na dětech malých, kterým se rodiče nevěnujou takhle. Že pak třeba v práci, v týmech a tak mají problém trošičku. Ale na druhou stranu, kdybych dělal e-mail a přitom si dal Marianu, tak asi si neublížím nějak. Nebo... To já nevím, já v tomhle nejedu, to vám jako nemůžu říct. Ne, že člověk vyřídí radostněji a možná bude mít i lepší odpovědi, to víš, že jo. Ono kolikrát na některý e-maily asi by to bylo lepší. A já půjčím, kolik chceš. Že se člověk nakouří a dobře to vyřídí, no a druhý den má trošku depresi, protože oni se ozvou. Tak přicházejí ty účty. A vaše paní je taky v IT dobrá? Ne, není. Ona tohle je od toho úplně odtažená, je to doktor přírodní věd. To prostě... No tak vy teďko vlastně jste kolega, děláte talk show. Nevíte o nějakém fleku v Microsoftu? No, tak já vám dám hádanku, to jsem dal tuhle Adéle Banášovi, když uhodnete, tak no. To je dobrý prostě indikace, že byste to mohl dělat. Já když dělám pohovory s lidma, tak se jich jsem vždycky ptal, kolik je benzínových pump někde. Tak kolik je benzínových pump v Praze třeba? Co si myslíte? Co si myslím? Já myslím, že v Praze, to je debilní otázka, ale... tak já, jako, jestli se do Microsoftu chodí na pumpy, ale... Tak já myslím, že v Praze bude 1750 pump. Mě nezajímá to číslo, mě zajímá to, jak ten člověk přemýšlí. Že řekne, já myslím 1700. Tolik rodin, jo? Protože když on odpoví, já si to vygoogluju, tak to většinou prostě není. Mě zajímá to myšlení, řekne, je tolik a tolik rodin, já říkám, každá rodina má, pump, no. Má dvě auta. Řekl jsem 1700. Prostě. No, to by asi nešlo. To mě právě, jak jste k tomu došel? No, jste to chtěl, tak jsem vám to řekl. No, dobře, no ale tak to jste jako vylovil někde, prostě. No, nelobil jsem vám to fláknul na jo, čisto. Jo, takže vy to víte. No, nevím, vy jste říkal, kolik je podle mě. A podle vás? Tak, podle mě no. 1750. No, ale jak jste k tomu došel? Takhle, fláko. No, tak to by nešlo, to já je jako Panášová. Ta říkala, že by to vygooglovala, já jsem jí řekl, ne. Proto jste moderátorka, než jste Microsoftu. Já se nebudu zřežovat jako... s Googlem. No. To vypálím takhle, no tak jste chtěl, to byl test. No. Já myslel, že oceníte, no, že jsem vůbec odpověděl. Já, to je důvod je... No to já oceňuju. Důvod je ten, aby jsem vyskoumal, jako, jak no, ten člověk přemýšlí. Jistě hned. No to jo, no. Co když jsem to řekl dobře? No to by to musela být velká náhoda. Já vím, ale přesně. To nevíte. No. Třeba jsem se sekl o 20. No nevím. Tak vy to nevíte, na mě jste zkoušel, já vám odpověděl hned. No ale... Já jsem neváhal, nebál jsem se. Řekl jsem to, třeba blbě, jiný váhaj, zjišťujou to na Google, stejně řeknou kravinu a trvá to hodinu. Tam jde o to, jak ten člověk přemýšlí, protože takhle, to není o faktech, to není o faktech. Ne, budoucnost není o faktech, jestli ten člověk ví tohle, ale jak přemýšlí, protože to je jediná konkurenční na celý ten výhoda test? Toho podniku. Jo, jako. No, a kdy může nastoupit teda? Helejte, zeptám se tady v pobočce a v Bruselu a můžeme se na to podívat. No, jestli jste řekl to číslo správně. No, ale podívejte se doma, jestli to je 17, tak mě ani nevolejte, protože tak drahý, že na to nebudete mít. Jan Mirfaj! Ještě než zavolám dalšího hosta, celkem máme 3916 čerpacích stanic a... V celé České republice. No. To nebude 17 v Praze. No to teď vím taky, jako. Takže, no, ale, jako. No. Tohle stejně mi střihnou, jako.